Hele, musel jsem ten solární systém trochu vylepšit, jo. Nevím, jestli jste jako viděli, jak jsem si dával na plechovou střechu solární panely. To bylo jako dost snadný. Střechu jsem provrtal, vůbec mě to netrápilo. Protože ta střecha je pod úrovní terénu a zároveň ještě otočená lehce na východ, tak ona mi jako odpoledne nedávala jako moc elektriky, jo. V létě dobrý, to byl prostě plný výkon celý den, jo, pak to spadlo teda k večeru do nějakého stínu od prostě nějakého stromu, tadyhle od sousedu, jo. Ale celkově to docela fungovalo, jo, OK. No, ale protože k tomu chci připojit taky střídač, abych z toho měl taky 230, tak už mě těch 8 panelů po 90 W úplně nebude stačit, jo. No, jenže já jsem vůbec jako nevěděl, jak se vlastně montujou panely na střechu s taškama, jo. Mám tady na střeše prostě bramak na garáži. Jediná jižní strana, takže prostě jinam to dát nemůžeš. Tak jsem koukal, že jo, co se dá koupit. No jo, jenže, hoši, sehnat jako panely levně, to je prokletí, protože prostě ty ceny těch hliníkových profilů na ty panely. Jako jo, OK, když si kupuju nový panely, tak mě to asi netrápí, že k tomu přikoupím nějakou bižu, jo, ale já jsem měl prostě panely, jako jsem chtěl dát panely na střechu za 600 korun, jo, celková cena. A nebudu prostě k tomu dávat za 5 000 nějaký hliníkový profily, jo. Řekl jsem si jako, ne, chlapče, uděláš to pěkně ze železa, jo, natřeš to barvou. Ty držáky, které se dají koupit na šikmý střechy, na taškový střechy, tak prostě mě to nějak jako se úplně nelíbilo, protože to je prostě tady šroubek, tamhle šroubek, tady to přizpůsobuješ, jo. Teďka ty levný nástavce, na který se dává nějaká přídavná lať nebo co, no tak to už jako vůbec ne, protože já nebudu rozdělávat celou střechu a dávat tam nějaký latě navíc, že jo. Na to nemám čas, na to nemám lidi. Chvilku mi trvalo, než jsem to jako vykoumal, jo. Na té rozdělané střeše prostě jsem tam běhal, furt jsem něco měřil, furt jsem něco jako zkoušel. No ale pak vlastně mi vyšly docela jednoduché drápky, pak jsem tam dal nějaký super tlustý plocháče. Svařil jsem je tak, abych je měl jakoby ty držáky těch nosných profilů, abych měl hranou po směru střechy. To znamená, aby mi to nezachytávalo prostě sníh, bordel, kde si to sjel, mi tam tudy neteklo. A ty prostě plocháče jsem potřeboval přes nějaký elko přišroubovat k hlavním jako trámům té střechy, protože jsem to nechtěl přidělávat na latě. Koupil jsem na to šrouby, koupil jsem na to prostě profily, nějaký profily se mi tady válely, to jsem jako použil. Hele, a celkově jsem za to uložení těch panelů v materiálu zaplatil jen třeba 1300-1500 korun. Jo. Nějakým způsobem jsem naměřil, že teda použiju pásovinu dlouhou asi 30 cm. Z toho 15 cm je elko, který mi to drží na těch trámek. To jsem jako předvrtal a to, jo, dal jsem tam dlouhý vruty, aby to drželo. A po nějakým měření mi vyšlo, že prostě na té vyšší straně musí to elko mít 4 cm, na té nižší straně 3 cm. To znamená, sklon jde ku 15. Nějakým způsobem to odpovídá na prostě tloušťku těch takových hrstek, že jo. No, pokoukal jsem nějaký videa na netu, zjistil jsem, že prostě se to nějakým způsobem prostě vyřezává, ty tašky, aby tam bylo místo na ty držáky. Já ty držáky měl docela tlustý, kolem 4 mm, takže jsem prostě sebral, co se mi tu válel, diamantový kotouč, vyřezal jsem ty tašky a pohoda. Nějakým způsobem jsem si navrhnul, jak bych ty držáky chtěl udělat, jo, protože oni ty moje bezrámové panely taky nejsou jako úplně v úvozovkách obvyklý, že jo, tak jsem chtěl, aby to trochu vydrželo, aby to mělo prostě nějakou jako pevnost na zátěž na sníh, abych si prostě ty panely nezlámal, kde si cosi. Takže jsem si vymyslel takový systém, který je tak nějak připravený na ty bezrámové panely. Kdybych tam chtěl někdy dát, já nevím, dva, tři větší rámový, tak by mi to tak jako asi fungovalo, jo? Dostal bych tam nějaký slušný výkon. No nicméně, teda musel jsem vymyslet tu konstrukci, takže jakože trošku univerzálně, ale hlavně dobře pro ty panely, které teďka mám. No, tak to jsem udělal, trvalo mi to prostě, já nevím, celý den, možná 2 dny, teď nevím, prostě. Nějak jsem to dal dohromady, namontoval na střechu, pak jsem zase jako měsíc neměl čas, jo? Teďka
Za ten měsíc teda dobrá zpráva je, že to nebylo zrezlý. Natahal jsem si kabely a pak jsem začal teda skládat ty panely. A skládal jsem je tak, abych ty kabely mohl zapojit teda až potom, až ty panely budu mít přidělaný. No hele, jako přidělat ty panely, já jsem jako vůbec nevěděl, jakým postupem to děláte si, jako od spora, od zvrchu, abych mohl dotahovat všechny ty svorky a tyhle ty věci. No zjistil jsem, že ať dělám, co dělám, tak na ty svorky stejně pořádně nedošáhnu. Naštěstí jsem teda nemusel ty panely tahat na střechu, protože jako jsem je byl schopný jako naskládat vedle na zahradu, která je vejš, a brát to z ní. Začal jsem prostě z jedné strany. Jednu stranu jsem zkusil jako ze spoda, druhou stranu jsem zkusil z vrchu. Zjistil jsem, že ani jedno to není jako úplně ono, protože prostě na ty matičky nedošáhnu, že jo. Nechal naštěstí, teda jsem si nechal mezi těma panelama dost široký mezery, takže jsem tam různě tak strčil ruku, něco poposunul, něco pošoup, jo. Prostě jsem to nějak celý zmatlal. A když už jako člověk začíná vědět a tušit, jak to tam celý má skládat, jo, tak už má hotovo skoro, jo, protože těch panelů prostě je málo. No, ale jako job to byl jako příšernej. Takže já vlastně doteďka nevím, jaký je správný postupný montáže. Takže jestli jako se chcete podívat, jak to dělat blbě, že jo, tak na tom videu to je docela pěkně vidět, jo. Hele, neumím si představit, že bych jako montoval takovýhle, takhle ty panely, kdyby byly jako velký, jo. Je pravda, že ty rámové panely vydrží trošku víc, člověk se k ním nemusí chovat tak jako, že úplně jako s takovou láskou jako k těm bezrámovým. Ale lidi, jako ta manipulace, hele, ono to má 1,20 m na 60 cm, jo. Dneska prostě ty panely mají skoro 2 metry. Já vůbec nechápu, jak to ty lidi na ty střechy dávají. Mně to prostě není jasný. Já jsem si s tím málem rozbil držku a toto jsou celkem malý panely, jo. Tak nevím, jestli prostě lidi, co montují solární panely, tak jako jestli jako mají 2,5 metru jako rozpětí rukou jako 2 metry a prostě tím jako ty panely nějak jako dávají dohromady, nebo prostě nevím, jo. Neumím si to představit, hele. Jestli někdo jako to jste dělal své pomocí taky tímhle s tím způsobem jako já, tak vás teda upřímně lituju. Teďka ty moje panely dávají 60 V, jo. Nezapojoval jsem to do sériových stringů, takže celkem jako 60 V 1,5 ampéry. Ta šance, že vám to zapálí barák, je dost malá. Akorát jsem se trošičku bál, aby mě to jako nesežrala kuna nebo něco takového, abych tam neměl jako nějakého hořícího hlodavce. Jo. Takže jsem to dával všecko do ochranných trubek. Na půdě, kde teda kuna umí řádit pěkně, tak jsem to dal normálně prostě do ocelových profilů. Všechno jsem to zakryl. Měl jsem takový dilema. Jestli jako to mám zakrývat jako takovýhlema věcma. Protože samozřejmě, když mi tam vznikne jako někde zkrat, tak ty kovové věci mi ten zkrat jako převedou, jo. Na druhou stranu, ale zkrat mi vznikne, když mi to překousne kuna, takže když to chráním proti ní, tak je to dobrý. Další věc je teda, odsadil jsem to od trámu, jo. Takže já to mám na takových jako sloupečkách, takže doufám, že ty kabely schoří dřív, než to podpálí zbytek baráku, jo. Pokud se to teda stane. Ale to riziko není moc velký a jako, hele, není to jako úplně nejlepší nápad. Když by člověk dělal nějaký sériový stringy, tak jako tenhle ten postup je asi docela jako špatný. Na druhou stranu, pro mě to jako většinou budou paralelní záležitosti. Jestli na tom kabelu bude 120 V, víc ne. Kabel by měl jako odizolovat 500. Jištění a další takovýhle věci, na to, aby tam ten zkrat měl jakoby, jako působil co nejmenší škodu, pokud by vznikl, tak tomu se budu jako věnovat potom, jo. Panely jsem teda připojil, natáhl jsem si tam tolik kabelů, že mám každý panel natažený zvlášť, takže abych mohl dělat pokusy, každý má těch svých 60 až 75 nebo kolik to je voltů, prostě vytažených na svorkovnici. No, takže buď to můžu mít 60 V 9 Ampér, nebo to můžu mít 120 V 4,5 ampéry, nebo to můžu mít 180 V 3 ampéry. Ty moje videa předtím jste viděli, že jo? Takže moc dobře jako asi tušíte, že tyhle ty pokusy s těma různýma napětíma je jako věc, kterou nutně potřebuju. Další věc je teda, že trošičku potřebuju zaexperimentovat s těma panelama, protože když budu dělat 180 V zapojení, tak potřebuju vyzkoušet, který panely párovat k sobě,
respektive který panely propojovat do série, abych měl co nejdelší osvit. Jelikož ráno mě tam teďka v zimě od sousedů leze komín a večer se mi skovává sluníčko za keř. Jo? Takže ideální situace, hele, jo, to prostě chceš takhle. Ale ta střecha sama o sobě je docela dobrá, ten sklon na jih je asi 30 stupňů. Já jsem to ještě trošičku nasadil, takže mám tak 33 stupňů třeba sklon těch panelů. Mělo by to být OK. Určitě to líp funguje teďka v zimě. Nějak jsem to zatím propojil jenom tak jako, aby se neřeklo. Vypadá to docela OK. Tam se mi asi o hodinu a půl prodloužila doba, kdy mi nasvítí sluníčko jako na solární paneli a dává mi to výkon do boileru. Teď to ještě budu přepojovat, bůh ví jak, vůbec nevím, jo. Ale až to zjistím, tak samozřejmě dám vědět. No, a jestli jste se dostatečně poučili z mých chyb a chystáte se na něco podobného, tak to zkuste líp a dejte vědět.